No tak samozřejmě začátek zase špatný. Ujel nám tam, bohužel Jerry už musel foulovat, nebo spíš ho měl asi nechat jet. A nejsem moc pro to, aby to hráče aby byl foulovaný, protože je ve větším stresu, mám na to méně času, než oni vyslali pak Zbyňka Irgala, který ty nájezdy umí. A proměnil to a my jsme se dostali do zápasu, dali jsme na 1-1 a bohužel pak dvě individuální chyby, nevím, ten druhý přesně, nevím, jak to padlo, viděl jsem střelu od modrý Šuvem, což si myslím, že bychom měli blokovat, chytat tělem, nevím, jestli tam byl na to prostor, netuším, ale a ten třetí prostě jsme namazali, myslím, že jsme to vyhodili, tak jsme chtěli dát dobrou nahrávku a potrestali jsme se sami s vlastníma chybama a trhali jsme za celý zápas za kratší konec. Alfa Omega dneska byly souboje a to jsme prohrávali, takže jak jsem říkal, táhli jsme za kratší konec. Nejsme kompaktní v té hře, jsme strašně roztahaný. Teď my si řekli, že půjdeme dvouma, budeme zavírat mantinely a bohužel jsme strašně roztahaný od sebe. Musíme být kompaktní u sebe, pěti hrát dopředu, pěti dozadu a bohužel dneska jsme, nebo na konci, prostě jsme strašně roztahaný. Dva napadat třetí a dva věci jsou někde vzadu, prostě vyčkávají, kde se prostě tam musíme vlítnout, zavřít jim opěrný body a ten třetí nahoře a sbírky, a což bohužel se nepovedlo. Dneska jsme opravdu neměli tu šťávu asi, nebo já nevím, prostě samozřejmě jsme teďka 5 zápasů za 9 dní, což je to těžký, ale na tohle se nedá vymluvat, my hrajeme o playoff, zbývá 6 zápasů, je 18 bodů a já věřím, že získáme dostatek bodů, aby nám to stačilo na playoff. Na tohle já nemyslím, já jdu zápas od zápasu, teď máme Zlín, těžký soupeř, těžké utkání, na který bojuje taky o desítku. A, takže co bude potom, to teprve se uvidí a teďka se soustředí na Zlín odpočinout, zregenerovat tělo po těch 5 zápasech a řekli jsme si celá kabina, že musíme jít s čistou hlavou prostě 6 zápasů a musíme do toho dát všechno. Dneska prostě to nebylo, nebyli jsme to my, nebojovali jsme, byli jsme o krok o 2 pozdě všude, v každém souboji, takže dneska špatný zápas.